V současnosti hýbou světem dva fenomény, které zdaleka neřekly své poslední slovo. Sociální sítě a umělá inteligence. Co by se asi stalo, kdyby se pokročilá AI se smyslem pro humor skrytě rozhodla, že vezme data ze sociálních sítí a vytvoří podle nich emulaci společnosti? No ano, z těch sítí plných sporů, radikálních postojů, vyhrocených stanovisek a totální vzájemné ignorace, kde platnost názoru už určuje jen počet lajků a velikost bubliny. A co kdyby se takové bubliny personifikovaly a vytvořili společně svět, kde jeden druhého neposlouchá a nesnaží se pochopit, kde jeden mluví o voze, druhý o koze a dialog se změnil v boj o sociální kapitál a o pozornost. Tak přesně tohle je s nadsázkou a vtipem projekt Emulové a takhle nějak by to asi vypadalo, kdybych se vám pokusil představit tento projekt ve světě, kam se propsalo chování ze sociálních sítí. Vážení, jmenuji se Pavel Jirák a rád bych vám představil unikátní filmový projekt, na kterým už několik let pracuji. Jedná se o zábavnou, ale nekompromisní společenskou alegorii, která vychází ze spojení dvou velkých fenoménů dnešní doby, které mají potenciál mít zásadní vliv na naši budoucnost. Co ty fenomény tady? Jsou důležitější věci než nějaký film, kamarád. Já se tady Víš, snažím... kolik cyklistů, jo, třeba ročně, přijde k úrazu takhle jako na komunikacích, víš to vůbec, jako? Já se tady snažím lidem něco... Co se snažíš? Chápeš vůbec, kolik cyklistů se ročně zraní na vozovkách? O tom já vůbec nemluvím. Ročně zraní vůbec o tom nemluvím. nezodpovědný Já se tady snažím jenom lidem něco říct. No tak říkej třeba o cyklistech něco. Co máš proti cyklistům? Já nemám rád tyhle netolerantní keci a to je přesně ono, kvůli tomu to v tomhle státě vypadá tak, jak to vypadá. Přesně tak, to jsem rád, že to říkáš, protože kdyby bylo víc těch cyklostezek, tak by prostě bylo méně zraněných. Ne, to by bylo jenom víc cyklostezek. Ne, no, bylo by víc cyklostezek, méně zraněných, se podívej třeba na Berlín, jak je to tam hezký. No já tady žádný Berlín já jsem chtěl jenom lidem něco tady... To by byla samá cyklostezka, oni taky jezdí jak dobytek. Ale nejezdili. To je marný. Ale cyklisti, my chceme prostě jenom toleranci. Já chci jenom, aby se lidi měli rádi. A nebudem zraněný. Hele, já jsem dobitý jak cigánský hračky, mám ti ukázat svoje koleno rozbitý, chceš to vidět? Já se strašně moc omlouvám, já jsem vám chtěl jenom v klidu a v pohodě představit svůj vlastně zajímavý projekt a požádat vás o jeho podporu, ale bohužel se to úplně nepovedlo. Tak asi bude nejlepší, když se na to podíváte sami a zvážíte, jestli mu chcete pomoct na svět. Tak co to teda je? Je to parodie, sci-fi nebo snad drama? Že by nekompromisní audiovizuální obžaloba současné společnosti? A je to hraný nebo animovaný? No, od všeho kousek. Jediný, co se dá s naprostou jistotou říct, je, že to rozhodně není žánrový film podle šablony a dokonce by se dalo říct, že bude mít vlastní originální dramatickou stavbu, kterou se vám pokusím v několika dalších minutách představit. Je to příběh dvou stárnoucích kamarádů z mládí, podání Petra Čtvrtníčka a Jirky Viorálka. Ti řeší svý běžný každodenní problémy, ale jednoho dne narazí Jirka na svém počítači na něco, co ještě nikdy neviděl a nemá tušení, co to je a kde se to tam vzalo. Jak už víte, jedná se o svět vytvořený umělou inteligencí na základě dat ze sociálních sítí, což má pochopitelně zásadní vliv na to, jak to tam vypadá a funguje. Společně se pak rozhodnou, že tento fantastický svět prozkoumají a jejich anabáze spustí celou kaskádu nečekaných událostí a odhalení. Nejpodstatnějším prvkem tohoto světa jsou pochopitelně sami emulové, což není nic jiného než reprezentanti konkrétních společenských skupin, nebo chcete-li sociálních bublin. Každý emul má svůj pečlivě vybraný unikátní charakter a podle toho se chová a žije. Jsou mezi nimi anarchokapitalisti, ezomaniaci, manipulátoři, fanatičtí sportovci, kulturní válečníci, blábolící intelektuálové, radikální idealističtí umělci, ale i politici, úředníci nebo třeba vědci. Samozřejmě nechybí ani trolové nebo anonymní účty. Probíhá tam boj o vliv, o moc a hlavně o interpretaci poměrů, úplně stejně jako v lidské společnosti. Bohužel zde není prostor pouštět se do detailu, ale vězte, že je to velmi komplexní a propracovaný svět. Kromě jiného má i svoji historii, teologii nebo třeba bytologii, což je obdoba naší biologie a všechno tam hraje svoji roli.
Emolové mají dokonce svůj vlastní jazyk, takže nebudou jen tak náhodně blábolit, jen aby se neřeklo. Jistě si umíte představit, kolik zábavných, absurdních a zároveň vypovídajících situací lze na tomto konceptu vystavět. Vraťme se ale zpět k tomu, co to vlastně je. Ona originální dramatická stavba vychází z toho, že jsou tu dvě hlavní linie, lidská a emulí. Jirka je tady reprezentantem toho rozvážnějšího a hloubavějšího typu, kdežto Petr je živel, věčný pochybovač a provokatér, který má sklony všechno rozporovat. Oba se tak vzájemně skvěle doplňují. Detaily teď nechme stranou. Důležité je, že se během děje v emulím světě oba dohadují, občas se pohádají a snaží se přijít na to, co to vlastně znamená, čímž komentují i ty méně zjevné situace nebo motivace postav, i když se zdaleka ne vždycky shodnou na jejich interpretaci. Vzdáleně to může připomínat tolik populární herní streamy, který dneska sledujou tisíce lidí. Teprve nad tímhle vším stojí hlavní vypravěč. To by mělo filmu jako celku poskytnout nejen přirozený komplementární flow a dát prostor například pro některé vtipné detaily z emulího světa, ale zároveň to nabízí i kontraverzi a tímto zcela nenásilně a přirozeně nutí diváka přiklonit se k tomu nebo onomu názoru či interpretaci, případně vytvořit si názor vlastní. Stručně řečeno, je to daleko víc Anděl zkázy než třeba Shrek, ovšem s důrazem na zábavnost. Jistě by se o tom dalo mluvit celé hodiny, zmínit různé přesahy nebo dílčí témata, od politiky po kulturně sociální fenomény a tak podobně. Ale pro vytvoření si alespoň rámcové představy, o co jde, to snad stačit bude. Ještě by asi stálo za zmínku, že značná část preprodukce a mnoho z toho, co je potřeba, je už připraveno a otestováno tak, aby se to dalo s veškerou péčí a pokorou realizovat. No a co říct na závěr? Já si opravdu myslím, že je to nosná idea s obrovským potenciálem a že by to mělo dostat šanci vzniknout. Je to taky skvělá příležitost, jak přinést společně s inovativní dramatickou skladbou a přístupem svěží vítr do české kinematografie. Takže vážení, díky za dosavadní podporu a emulům zdar.